Nyní bych rád pozval předsedu Pražského sdružení pana Karla Zváru, který nám dá základní informace o dohodě Mezinárodního měnového fondu. Děkuji. Tak, děkuji Jiřímu Kubičkovi za slovo. Nejde v zásadě o žádné extra nové informace, chtěl jsem jenom říct, že musíme dávat pozor na povahu nejenom mezinárodních smluv, ale v tomto případě mezinárodní smlouvy nejenom na povahu, která má jaksi přímý finanční dopad, ale na povahu změn, která může mít dopad dál do dalších let. Chci říci, že ta změna dohody o Mezinárodním měnovém fondu neříká jenom, že se bude navyšovat kapitál MMF. To vlastně není ani součástí té dohody, to je vlastně taková příloha vedle. Podstatou změny té dohody o Mezinárodním měnovém fondu je změna počtu výkonných ředitelů, tedy změna počtu osob, které rozhodují v Mezinárodním měnovém fondu, a odstranění pravidel pro jejich volbu ze samotné dohody s tím, že tato pravidla nově stanoví Rada guvernérů. Tedy, že uzavřená společnost stanoví pravidla, kterým se budou vybírat lidé, kteří budou rozhodovat o případném dalším navyšování kapitálu. Dnes, když tato pravidla chceme změnit, musíme změnit mezinárodní smlouvu, tedy dohodu o Mezinárodním měnovém fondu, a tato změna musí projít klasickým ratifikačním procesem, tedy jakákoliv jiná změna mezinárodní smlouvy. Pokud projde změna dohody o Mezinárodním měnovém fondu, stane se z této dohody dost možná podobný strašák jako ze smlouvy o Evropském stabilizačním mechanismu, tedy dohoda, která nás může zavázat platit předem neurčené navyšování základního mění Mezinárodního měnového fondu. To je vše, co jsem dnes chtěl říct, a vracím slovo Jiřímu Kubičkovi. Děkuji Karlovi Zvárovi, našemu pražskému předsedovi.